Já jsem elementální speedrunner a porazím vás, vy noobové. To ani náhodou. Co seš jako za element ve skase? Jsem elektřina, já tě zapálím, jak ty mě skoro. Co jako umíš? Já jsem element ohně. No a já jsem element blesku, sleduj. Au. O můj bože, to je docela hustý a ty máš jakýho kamaráda? On ti umřel. Ty nějaký ten hitmo ve skase, co děláš? Chytaj. To je jenom voda, kde... Au, ta voda zabije, mám jedno srdíčko, co děláš? Tady máš strom. Horinko, ty seš jako element země, to je hustý. To se má ještě na tohle, pojď ke mně, tak. Co děláš, jak se dostat vám dostat ven? No, můžu to tady takhle podlézt. Každopádně já vám zdrám, já potřebuji vyhrát tenhle manhunt. Jako vůbec můžu vyhrát, když nemáte nahoře hlavy? Musíš pozbírat všechny elementální gemy a doneze do té věže nahoru, do těch čestek. Nemáte nikdo jídlo? Já mám chleba, chceš? Dáš mi taky, Lenko. Jasně, tady bacha, on po nás střílí, tam máš chleba. Tak jo, já rychle utíkám, ty elementální gemy by měly být různě poschovávaný tady v okolí. Když je oveskas element energie, že oveskasy? No jsem, co s tím? Kde se nachází tvůj gem? Někde asi u mraku, že? Jakoby kde jsou blesky? No jako jo, ale nepůjdeš tam. Ne, vůbec to už asi nevidím. Kidův bude asi někde pod vodou, že jo, Kidiáku, když jsi element vody? Pol nebo někde v nebe. To nevím, to nedává smysl, Horníkův bude asi někde pod zemí. O můj bože, no nic, asi jdu rychle natěžit vybavení a tenhle menát musím vyhrát. Mě nedostanete, noobové. Už mám svého týpka zpátky. Děláš si srandu. Ale když vy ani nevíte, kde jsem, vy po mě ani nejdete. Sakra, Horník, co tady děláš? Bocha, je tady u nějakého stromu, pojď sem. Mám tě zapálit? Co to děláš? Horníku, pojď sem. Pomoc. Já tě zabiju. A už jsi hoření, haha. Ne, to bolí. Počkej, co tam děláte, hned ti jdu pomoc. Ty ani nemáš meč, Horníku, co jako si myslíš, že uděláš? Já tě zabiju. Rukou, to teda fakt nevím. Počkej, já si takhle udělám sekeru a zabiju já tebe, pojď sem, umři. Ne, nech toho, au. A je mrtvej, paráda. Dostajenko, nevidím. No, Kyďáku, do toho ti vůbec nic není, já jdu vyhrát tenhle manhunt. No, už jsem tě nasel. Tak a teďka jdeme po ně, protože už jsem toho týpka vymaxoval. Počkej, vy jste mě našli? Vy jste mě našli? Ne, já jsem vymaxoval toho svého peta. To není pet, to je spíš nějaký tvůj sluha, ne, nebo pomocník. No jako týpek, kam pak jsi šel přesně? To právě, že vám moc nechci říkat, protože nemám jídla, mám málo životu. A ty si říkáš, že jsi někde do těch oblak, že jo? No jako to je první game, pro který asi půjdu a prvně si získám trošku lepší věci, protože nechci umřít, tak já mám strašně málo životů, fakt. Proč tady jsou ty junglové stromy? To vysadil Horník, to je jeho schopnost, no. Jak to, že umí spawnovat junglové, já jsem se jenom normální. Ne, já mám všechny druhy stromů. Tak je to element země, víš, tak to dává docela smysl. Každopádně taky ďáková voda byla asi nejhorší, tam mě málem zabila, ona dávala strašně velký damage. To dabí tu klávu, já jdu zachránit. Kyďáku, co tady děláš? Utíkám rychle pryč! Horníku, tu jsi. Kam teď? Já nevím, kam utekl. No, ty řeky, jak jsem za Horníku. Ne, já nejsem u žádné řeky, nechte mě být. Je tam vzadu. Kolik vás po mně jde? Kolik vás po mně? Jako oni vyjdete úplně ze všech stran, to se mi nelíbí. Pošlení blesky. No počkej, já není opožil určitě něco lepšího. A kolik jich tady jde? Oveska zde tam. Musím rychle utéct a tohle vyhrát. Musím se rychle vyhýlovat, hlavně mám málo životu. Oveska si běž ode mě dál. Pohodě na V1, jestli ho porazíš, tak ti dám zlaté jablko. Ty mi dáš věci, to já zabiju tebe, tak možná po tobě nic nechci. Ne, jestli porazíš mojeho. Víš, že zabíš prasata? Jo, vím, a potřebuji nějaký jídlo, protože umírám hlady. Ne, do vody nejdu, tam umíkat rychle plavat. Nechce mě být, jak já vůbec nic nestíhám. Ej, stoj ty, kdy já ti něco ukážu, stoj. Co mi jako ukážeš? Tak ne, o můj bože, Horníku, co děláš? A jsi v pasti, je v pasti. Sledu, co na něho pustím. Ta věž ještě větší, ne, au. Pojď sem. Teď to můžu podplavat, rychle pryč. Vy jste tak daleko, za chvíli budu ve vode, tam ho zničím. Sakra, to se mi tam vůbec nelíbí, tak utíkám pryč, Horníku. Nespanujte ty obří věže, to je nefér, ten tvůj element je až moc OP. Já vím, proč tě chci zabít. Já vím, že mě chceš zabít, ale já mám vlastně tuhle tu svoji zbraň, tak pojď. Au, co děláš? Au, to bolí. Horník je mrtvej, Oveska si, kde seš ty? Utoč. Co děláš? Co děláš? Au, Pete, utoč. Petenka, do
vode, tady na sousi, se mi to nalíbí. Teď ještě zabiju toho tvýho hloupýho peta, umři, tady taky mrtvej. A já jdu pokračovat s tom, abych získal všechny ty gemy. Kde pojď, já tě nemůžu trefit v té vodě, to ti nic nedělá. Tak pojď do vody, to bude 1v1. Nech si ty 1v1, si radši natěším tady nějaký kámen. Horníku, moc děkuji za ten kámen, můžu si udělat lepší vybavení, děkuji, seš kámoš. Jo, se fakt kámoš, no není zač. Nevěděl jsem, že pomáháš mi, já myslel, že hraješ s ním a ne, že seš na mé straně. Možná jsem i na tvoji, tím, že chci zabít. Slyšíte to? On je docela sus impostor. Horníku, nenech, jsem se tě snažil jenom naštvat, aby jsme tě zabít. Aha, takže takhle jo. Jo, takže mu nic nevěř, prostě nech si, nevšímej si ho. Kde, proč je tady všude ta voda? Jaká? Ta tvoje, co dává damage, jak mě zabít, pojď sem! Umři, kyďáku! Umři! V té vodě ti nemůže dát damage, co to jako je, to je nefér! Tak pojď do té vody, teď na soused to tlapne. Nejdu fajtit do vody, nebo jako můžu to jít zkusit, ale prvně si udělám nějaký jídlo. Když se ke mně přiblížíte, tak vás zapálím, mám zapalovač a i speciální zbraň, která střílí oheň, protože element ohně je ten nejsilnější, vytrapáci. Okej, ale my jsme se neptali. Nejsilnější je element země. To jsou hloupý zace, pojďte nové jedna. Co se na těch řečech hloupých, to že říkám pravdu? Teďka zabiju. To teda ne, když nikdo do mě ani nejde, vy jste ode mě hrozně daleko, vy nubové, to si jako těžíte, nebo co děláte? Ne, já si vylepšu to svého peta, co to je za typka, samuraj. Já nechápu, proč máš samuraj, co ti pomáhá, to je hrozně nefér, já žádnýho samuraje nemám. Kde, co tady děláš? Tak pojď, kyďáku, ta voda dává strašný damage, umři! Ne, já jsem se namocil do vody. Co to je? Je po tobě, kyde! Ach jo. Já vás zabiju úplně všechny, jste bez zbraní proti mně. Kam zase šel? No, já jsem tady pořád u té věže, co udělal horní takovou tu obrovskou, já se vás nebojím. A za chvilku si půjdu pro ten energický gem, který je tady nahoře, protože jsem u něj nejbliž a potřebuji ještě nějaký jídlo do zásoby. A udělám se ještě nějaký další věci, no, abych mohl bojo. Vát, vy mi jdete dozad? Vy mi jdete dozad, co děláte? Kde mě zabatle voda? Tam nesmíte chodit do té vody, to je nebezpečný. Utoč. O můj bože, ty jsi mě zhodil, víš, jak mi to dal damage. Haha, to jsem tě pěkně odrazil. A kde jako seš? Tak mám kamenej meč a jdu do útoku. Prvně tě zapálím a pak se do toho pustím, tak hoř? Ne, ten samuraj dává hrozný damage. Haha, ty nube. Umři, samuraj, umři. Kolik těch samurajů jako máš, že jsem jednou už zabal, teď přišel další, to se mi nelíbí. Sledu, co mám, já mám jeho meč. Kde seš? Hoř! Ne, nevím, tak netrefíš, kde ti dá ten HPček? Mám hrozně málo života, já mám jenom dvě srdíčka, to se mi tam vůbec nelíbí. No tak to tě zabiju tady s tímhle mečem. To teda nezabiješ, nikdy mě nezabijete. To na speedrun vyhraju. Utíkám pryč, proč mě pořád naháníš a teď vůbec nevím, kde seš, tady seš, začínám se tě trošku bát. Ne, víš, kde já jsem, ty máš strašně silnou zbraň, ale to je nefér. No jo, to není můj problém, pojď, začni hořet, nube. A pojď mečem, no pojď. Víš, já tě zabiju. Jaký dáváš damage? A pojď sem, bom, ty jsi fakt slabý, nube. Au. Fakt jsem slabý, jo. Jako jo, to nebere za stolik ten tvůj meč, tak a umři. Kvítka. Kde jste, já vás nevidím. Teď něco vybouchlo, co to bylo? Pod napas. Au, tady něco vybuchuje. O můj bože, co se tady stalo? Horníku, to jsi udělal ty? Ne, já tam ještě ani nejsem. Jakže tady něco vybouchlo? Co to jako bylo, to jsi udělal ty, oveskasy? Ne. Tam jsem byl já, mě to zabilo. Kyďáku, jak jsi to udělal, ten výbuch? No, jsem tady seslal ledový meteorit. Počkej, ty jako element vody umíš jak posílat meteority, tak zároveň máš tu divnou vodu, to je strašně nefér, ty meteority jsou hrozně OP. No, tak hlavně ke mně se nepřiblízu, mě to vzdát a nezabijujte. Nebudu se vzdávat, když jsem ještě ani nezačal, já se teprve rozjíždím, teprve se zahřívám a tohle bude váš konec. Jo, velké slova. Já si prvně natěžím asi železo, abych měl jakoby ironový meč, víš co, když na mě budete útočit vy noobové. A pak půjdu na ten parkour, udělám si asi waterbucket, kdybych náhodou padal, tak abych se mohl zachránit, jako nechci riskovat, že umřu. Nehybej se, bocha, nebo použiju tohle dripstoneovou bombu. V klidu horníku, co mám jako dělat? Dej ruce nahoru a nech se zabít. To dělat fakt nebudu! To bylo těsný, ale mě to trefilo. Můj bože, co to je za bombu, kde jsi to vzal, horníku, ty umíš se všema elementama na světě čarovat. Nebo jako umíš strašně dobře využívat ten tvůj element, víš co? To je element země a oveska se asi vykraftím kompas, se už utekl dost daleko. Jo, tak vykraft, že mě chybí. Já to tady dám do čestky potom. Počkat, vy si uděláte kompas, abyste věděli, kde jsem. No, co je na tom? Jako není na tom nic, ale když já nemám žádnou výhodu, já nemám hacky, jo, ani nejsem
prostě žádný super OP, tak mi přijde docela nefér, že budete mít i kompas navíc, protože vaše elementy jsou možná o něco i silnější než ten můj. A ty máš tu zbraň blbou. Já nejsem moc silný, já ty blesky ani nemůžu moc využít, protože to je těžké, abych tě mohl s nima trefit. Jako to jo, no, počkej, tady nějaký pták, já chci jídlo, dá se upéct, já potřebuji něco k jídlu, mám strašně málo životu. Jako pořád jsem se ani nevydal pro ten gem, protože oni po mně hrozně moc jdou a můj gem, vzhledem k tomu, že jsem ohnivý, tak bude asi v netru, protože element ohně bývá většinou v netru, sakra, takže budu muset udělat pak i portál. To snad ne, já potřebuji nějaký jídlo, protože nejsou žádní mobové. No kde se, já tady hledám někde v poušti. V poušti, no kdy, já jsem šel jako hodně dozadu a hledám nějaký mob, abych se mohl najíst, protože jsem úplně bez jídla. Já jsem měl za to jablka, já jsem ti říkal, že tě můžu dát. Já mám chleba. Ty máš chleba, horníku? Jo, a tady vidím přece nějaký prase. Počkej, hele, když mi dáš ten chleba, tak já ti dám diamant, já mám strašně moc diamantů, hrozně moc diamantů, fakt. Fakt diamanty mi dáš? Kde nemáš nějaký jídlo, prosím? No, jídlo nemám, mám tady vodu. Tu nechci, kde jste? O můj bože, tady ta voda srává damage. Nechci umřít, já tu tvoji vodu dokážu zničit. Co se tady jako, já mám 3 srdíčka, tohle není dobrý. O můj bože, Kyďáku, pojď. Do vody. Chceš ten chleba? Já ti dám ty diamanty, když mi dáš ten chleba, horníku. Prosím, už se nedávej další dripstonový bomby, já se na to napíchnu. Tam jde ty diamanty, já ti dám chleba. Jo, dám, ale ukaž prvně, že ten chleba máš tak, to dokáže, že to hodíš před sebe. Au! A! Já mám 2 srdíčka, co děláte? Tady mám ten chleba, nech toho, nemyslí o mě. V klidu. Já ti ty diamanty dám, ale horníku, když mě zabiješ, tak už to nikdy nedostaneš. Oveska si nezabijte mě, prosím. Ukaž, že máš ten chleba, pak mě zabít můžete. Tady ten chleba. Víc, ukaž, kolik ho máš. Jedenkrát mi střelíš po mně, oni tě zabijou. A dej mi ty diamanty teďka. Jo, už jdu pro ně, horníku, už jdu pro ně. To byl se jeho konec. A mě skemnul, běžte po ně. Ne, já už vám to jdu dát, já už vám to jdu dát. O můj bože, tohle je strašně špatná situace, no nic, jdu je zabít. Tak pojďte vy, noobové. Au, a mě skemnul, dělejte něco. Ne, to je ten meteorit, Aaaaaa! Neboj, on je mrtvý, stačí jeden hit. Tak, umři, noobe. O můj bože, po mě jdou ti tvoje ninjové trapiň. Tak, umři, oveska si. Co neumíš trefit, jsi mě ani někrát netrefil. Tak počkej, tam je zabiju jako prvního. Bacha. Už jdou po tobě. Do vody! Co, do vody? Nadal. Ve vodě jsem úplně slabej. To ne, rychle ven, když jde ve vodě strašně. Rychle, děláte si ze mě srandu, byste mi dostali do úplně špatné situace. Pojď sem, ne, on to pod plavou. Ne, on to mohl, stav to trošku víc, mě do hry kyslík. Počkej, kde ten bouchal? Já se dusím, oveska si umři! Pod vodou nemůžeš na mě s ohýnkem. To je úplně na nic, proč to nefunguje pod vodou. Máš bloky, aby ses mohl vystavět? Jo, mám ty, noobe. Nemám 2 srdíčka, utíkám. Paráda, horníku, co děláš, ty strašně OP. Poslední tak pojď oveska si. Tak, všechny vás zabiju. Pojď ty, noobe, a umři. Mě to zabilo. Nemůžeš. Pojď, já se tě nebojím. Počkej, kde jsi, ty jsi tady, jo? Ne, mám málo životu. O můj bože. Au, co to je, já jsem zastavěný. No já to chtěl chytit do toho ledu, chytit meteorit. Meteoritky, Jáku, co říkáš? No. Ne, on padá. Co se tady stalo? Oveska, si on tě zabil ten meteorit, ne? Ne, já jsem se zabil sám. Jsi si jistý, Kyďáku, co tady děláš? No já musím znazit do vody, ale nejde mi to. Pojď, Kyďáku, jsi na suchu. Nejsem, tady mám vodu. O můj bože, no nic, já už mám tady docela dobrý vybavení. Mám konečně jídlo, moc děkuji za to jídlo, horníku, ty jsi mi na to skočil, ty noobe, kde seš? Já jsem tady, ty noobe. O sakra, no nic, já se jdu trošku vypařit, asi horníka zabiju, pak jim uteču pryč, kyt má naštěstí krátký nohy. Horníku, umři! Kde seš? Umři ti říkám, horníku, pojď sem. Kde seš, kdy já tě zachráním? No nejde, Billy, já jsem tady po tý díze meteoritový sem. Já tě vezmu a zničíme ho, au! A on pojď furt střílí. Potkám, hodím meteorit. Co řek jde? Bez plit, bude padat meteorit. Kam padá meteorit? Kam jako padá meteorit? On tady není, on nedopadl. Kde ty jsi ho nehodil? No, já jsem hodil spadný dynamit, něco splatlo. Tady je. A teď vás oba zabiju. A utíkám pryč, jdu si natěžit nějaké ironové věci a tak. Kde to se nepovedlo? Kde musíš dávat to větší pozor příště? No, jsem ho chtěl chytit pod vodu, aby se udusil. Já jsem se nalil na čipety, tohle jsou na nic. Nejdem se natěžit lepší věci. No, já si seženu holku. Ovečka si s tobou žádná holka chodit nechce. Bude, uvidíš, a slimáka.
Jo, můj bože, no jako já si jdu natěžit taky lepší věci, protože potřebuji ironovej krumpáč, aspoň, že ten, co mám, je hrozně slabý a nějaký lepší meč asi taky ironovej. A už půjdu pro ten první element, on není moc daleko ode mě, Veska, si prvně získám ten gem energie, abych tvůj element získal a vyhrál jsem ten manhunt. Jako, máte dobrý element, ale jste docela bez šance zatím. Nezabije mi ty šneky. Já jsem se na něj jenom díval a kvůli Bohovi nemám skoro armor už. Tak se ho oprav, než to máš ze šutru. Počkej, ten šnek se mi líbí. Přestaň toho šneka mlátit. Nehadejte se. Co tam děláte se šnekama, pro boha? Tady máš šneka, oni voní strašně, jak si kousl. On mi mlátí šneka prostě, chápeš? Šneka, ovecka si šneci jsou nechutní. Na tohle dobrý, ještě to mám holku, ta je tady. Na ní už vůbec nešahej. Ta je nusná. Jako holka šnek? Ne, holka normálně víla. Ne, to umí lítat, že jo? No jasný, ale ona je to, ona pomáhá jenom mě, ona healuje. A neukáže nám, kde je Bouchard? Nevím, kýve nějak hlavou. Tady tím směrem ona ukázala, jdem tady tu i tak jdem. Myslíš, že se dívá tam, však ona se dívá doprava. Tam jo, kam to vede? No, tam je asi Bouchard. To je east. Já bych tal k tomu parkouru. Taky jo. Ne, k tomu parkouru nechoďte, tam já vůbec nemám v plánu jít. Tak jo, tak pojďme. Sakra, už tady netěžím totiž nějaký železo, už mám železový nubové, budu mít železnej meč. Ten ti nepomůže. Když vám budu dát mnohem větší damage než předtím. No a ti samoreve by měli glaive a ten glaive dává to 9 damage. 9? To je docela... Počkej, ty jsi ten meč vzal? No už ho nemám, on byl strašně rozbitý, jak se zapálil, nevím proč to je strašně to, proč tak rychle ničí. No jo, takže ten meč nemáš, takže budeš muset používat dřevěný nebo kamenej. Ne, já mám ten svůj kostěný. Kostěnej? On má strašně malý damage, má jenom 35, ale attack speed má 2. Ok, tak to je docela trapnej, to vás zabije jak nic. Já mám nový dynamit, já jsem si vycraftil. A zase mám strašně dobrý armor a mám ty pety a mám zlaté jablka. Horníku, jaký jako jsi vycraftil dynamit? Proč pořád používáte nějaký dynamity, ty vaše elementální dynamity jsou úplně strašně silný, to není fair. Jmenuje se tunneling dynamit. Ne, to udělá nějakou díru do země, jako ty umíš vyvrtat díru do země, to nemyslíš vážně. A kde jsi, že to chci otestovat? No vůbec se nechystám jít pro ten elementální energický gem. Vůbec se pro ně nechystám jít. Ono to funguje tak, když ho získáš, tak jakoby máš jednu z těch jako efektů, co má ten gem. Co tady dělá ta víra? Tady nějaká Izabela, oveska si? No pěkně, už vím, kde je, hoši. Ne, honka, nezískám bohužel vaše schopnosti, ale musím získat všechny ty elementy a pak je donést do té věže a porazím vás díky tomu. To nezískáš ani náhodou. A ovecka si kdeže je? Hej, on je v takovém lese, už jsem vedle něho, tady jsou ale mravenci hnusníjací. On je... Kdyby v takovém lese, kde to vypadá jak palmy, takový džunglový jakoby, a je tady taková hora a voda vedle toho, jsou tady melouny, já už ho vidím jako přímo. Nevidíš, když já nevidím tebe, ty nevidíš mě, oveska si. Tak jo, jdeme mravenče, jdeme. Fuj, co děláš, tak pojď do boje, pojď ty nube. Radši bych to nedělal. Ten štít mě proti tomu pomáhá, haha. To je dobře, protože jí mám velkou spoustu, au. Sakra, ty mi to docela dal damage. Šnek. To by umřel šnek. Co to je, ten nějaký obří slon? Co tady jako dělá ten slon, pro boha? Neber mi věci! Co to je, ten slon ti mo... Ne, tak jo, tak blesky. Pojď! Ne, já si zabiju sám, na to mám 2 HPčka. 2? Tak doufám, že se těšíš, až tě hitnu svým mečem, pod vodou nemůžu střílet a já tě doplavu. -626, 57, 252. To říkáš jako mojí lokaci. Jo, si, je s tebou konec. Oni ti nepůjdou pomoct. No my už vás vidíme. Cože? Jestli půjdeš na slouž, tak můžu už střílet to ve skase. My jsme skrym na parkouru, kde seš, Bouchale? Na parkouru, tak si užijte oheň, který teď tam k vám letí. Žádný neletí, letí tady možná tak mouchy. To se už meteorit. Cože? Jaký meteorit? Co se tady jako děje, ty elementy jsou úplně zbláznili, já už teď ten meteorit vidím, kde. Tady díra v zemi! Bacha, díry. Podol na oceán. Cože, jakého na oceán? Vidíš. Počkej, kýďáku, nechci spavnout ten oceán trošku víc k tomu parku, abych tam mohl rovnou vyplavat? Ne. Já už jdu nahoru za váma, haha. Ten týpek prodává energy drinky, 6 za 2 emeraldy. Bacha, tamhle je. A pizzu za 2 emeraldy. Horníku, ten tunel je strašně dobrý, jako to je fakt silný. Kde on jde sem? O můj bože, ten tunel je strašně otravný, horníku. No já vím, že je otravný, kde tamhle. Já tak potřebuji oceán a tak to zkusím zmlázit.
moře. Jak jako oceán? Cože, o čem to mluvíš? Kide? Co se tady jako děje? Chci jít ven! Dobrý, on zatím nevylezl. Já už vylízám a jsem nahoře. No to je tlefet. O, dík za oceán, počkat, nemůžu vyplát až k tomu parkouru. Nemůžu, sakra, děkuji, že jsi mi tady udělal cestu z vody, kide. Tak, teďka se tam zasenej. Ne, počkej, dívej. Co tady jako děláte, sakra? No, my tady baníme. Kide, mě to vypršelo, ty dynamity, já nemůžu použít. Ne. Užijte si oheň, horníku, užij si oheň, ti povídám. Užij si stromy. Jaký strom? Díky, po těch stromech můžu teď vylézt nahoru, moc děkuji, seš hodnej. Ne, to zdan ne. Daj, já ho nevidím. On skáče už. Kde ten parkour? Tady na takové věži oveska si... Kde ty jsi umřel? Já jsem to nebyl ve vodě. Sakra! Ne! Tam to nejde skočit, musím si vzít sebou jeden blok! Ty noobe, nech to au! Čeho mám jako nechat, horníku? Čeho mám jako nechat? Pojď sem! Tam střílet po mě, to strašně bolí. Tak já nebudu střílet a půjdu do tebe mečem, všechny jsem vás zabil, než se sem dostanete, tak mám hodně času na to ten parkour dokončit. Já jsem ale neumřel. Nemůžeš tam nějak doletět, tohle zkazy. Já tady jsem. Já ale nevím, kde seš, takže já se tam jdu rychle dostavět, tak tohle ještě skočím, tady si dám pro jistotu jeden blok a pokračuju v parkouru. Ty ten parkour nedá se, kdyby se tam měl vystavět. On tady nikdo veskaz není, on mě nestihne zabránit, sakra. Ty nemáš nic, co střílí, ale že? Ne, hlavně nemám bloky, ale mám pořád blesky. Sakra! Au, to dávale mě. Rychle, už mám aspoň ten první gem, musím si pohnout. O můj bože, teď kdybych spadl, tak je se mnou konec. A jo, mám energie gem. Ne. A teď utíkám dolů, haha, dík za tu vodu, kide. Pojď si dát pizzu. Pizzu? Ty máš? Jo, tady nahoru, nebo nevím, kde jsi teďka. Pojď za mnou dolů, nejdu nahoru. Tak jo, a kde jsi přesně dole? No, já jsem tady dole, pod tím ledem, tady jak kic spavnu tu vodu. Tak jo, já jsem tady. A je v tom jako nějaký háček v té pice? Ne, jenom víš, že jsou takový ti šneci, kteří se tě dotknou a ty umřeš. No. No, tak ne, jenom tak, já jsem tady taky dole. Počkej, oni jsou na té pice? Ne, kde jsi teďka ty? No, tady dole. Veska si vůbec nevím, kde seš. No teďka jsem došel, tady je taková velká hora, kde je ta voda a já jsem teďka pod ní. Asi vím, kde seš, jdu tam. O můj bože, horník! Horníko! Čau, bouchal, já jsem tady. Nebouchal, já už jsem taky tady nahoře. Tak si buďte nahoře, já už jdu dolů, já už jdu pro další gem. Ten další by měl být někde ve vodě, překyďák. Já už tě vidím, Oveska, si překyďák má element vody, takže půjdu někam hluboko pod vodu. Co tady jako mám dělat? Chceš si dát, dívej se, zaprvé si dej tady tohle, jde vypít to třikrát, vypít to všechno. Horníku, tak ho nezabije a dívej se, kde si můžeš dát pizzu. Já vím, zabij ho. Ne. Ale co jí děláš? Ach jo, proč mě zabij? Mám vypít ten energy drink? Jo, vypij všechny, tady máš pizzu ještě k tomu, vypij to úplně všechno. Ta pizza nic nedělá. No to je jídlo, dej si ty energy drinky, vypij úplně všechny. Já nemám, tak mi je dej. No tak tady máš. A to mám jako vypít, jo, co to udělá? Pí, kde ty kao nech, ať to vypije. No, ať se hezky nají. Mě ty energy drinky nemám, mě nejdu vzít. Co, to je to nejde vzít? Jak ti nejdu vzít, jak jsem mi tady házal na zem. No já nemám, já nevidím oveska se. Co, tak tady máš další. Tak mi dejte energiťák, já to vypiju. Tak počkej, tak já ti dám do bedny. Jo, to by bylo asi lepší. Tak jo, jsou to fakt jako normální energy drinky, jo? Už piju. No tak pí a vypije všechny. Tak, já jsem úplně mega rychlej, to je hustý. No, vypije všechny. Mně se dělá nějak špatně, ale. No, vypije všechny, Tak další už pít nebudu. O můj bože, proč jsem ti na to skočil? To by to nechutná. Proč mu to nechutná? Chutná, ale jsem asi předávkovaný energií, nebo já nevím. O, on si dal moc kofeinu, dívej se na něho, chudáčka. Teďka přijde, udělá pár kroků a odpadne. Sakra, jenom půl srdíčka, to se mi vůbec nelíbí, musím odsadit rychle utéct. Stejně mě nechytíte, nikdy mě nechytíte, důbové. Tady pořád něco vybuchuje, co se jako děje. Teďka ho dostaňte. Já si dám oceán, abych mohl se pohybovat. O můj bože, tady byl další oceán. Každopádně já teď utíkám pro další gem, už mám jeden ze čtyř. A ten další se nachází ve vodě z druhé strany té věže, jestli se nepletu, takže tady by měl být někde oceán, ta věže tady. Právě jsem u té vaší věže, kde jsme začínali, nubáci, skoro. Kam šel? To na druhé straně jsme slimy. Teď si dám energy drink a ti rychleji běhá, moc děkuju, Oveska si. Jo,
však je vypí, kolik chceš. Ne, vypiju vždycky jenom jeden. No ale to se ono to funguje jakoby dlouhodobě. To nevadí, teď otrávenej nejsem. Tak si jde další. Dal jsem, mám dva, teď utíkám mega rychle. Ne, mě to zase otrávilo, co to je? Aha. To je hlupak, on se zabije sám. Já nemůžu dohnat. Ne, nezabiju, díky těm energy drinkům rychleji běhám. Ale ono ti to ubírá životy. Jako zase jsem na půl srdíčku. O můj bože, tady lítej pořád nějaký kamenný dynamity, nějaký elementy země. Já už budu v té vodě, Kyďáku, měl by si spohnout, jinak vezmu ten gem dřív, než tam budeš. A to jako zlý stan ty na sý věze, jo? Jo, jo, tady už jsem. Rychle, doufám, že to tady někde bude. Horníku, ty jdeš za mnou, já tě vidím. Čau. Nechci po mně, no, ty se ani netrefíš. Tak jako na takovou dálku je docela těžký se trefit, víš? Já se trefím pev klidu. Prosím tě, horníku, ty nubáku, no tak někde tady by to mělo být, jestli se nepletu. Tě to tady nikde nevidím, sakra, někde pod vodou, to asi nebude hned úplně u břehu. No tak, kde by to mohlo být, ty se mám spadlo! Kde zase je? On je u vody, tady je pláž, je tady moře, takový oceán a jsou u něj prasata. A měl by tady být někde totiž další vodní gem a já se ho snažím najít, ale asi budu muset jít do vody, no, ale tam nemůžu používat svoji zbraň, to je docela na nic, mám půl srdíčka. O můj bože. Horníčku, kde pak seš, kamaráde? Pojď sem, já se připravím strom a pojď. Tak jo, pojď, černo tady zhoří. Auto bolí, kde hloupá jste? Příroda, haha. Já jsem vás viděl, měl nejden vyplavat. To je dobře, že... Ne, ty seš tady! Do vody, rychle! No, do vody, jdeme, do vody. Jako já musím do vody, protože potřebuji ten gem. O můj bože, kde seš, Kyďáku? Tady jsem si nějaký jídlo, ten nevidím. A, já tě taky nevidím, Oveska, si ty seš kde? Nevím, házím dynamity do vody. Já to slyším, tady jsou všude blesky, tady elektrický proud. Já mám net, a to se zabít. Ne, Kyďáčku, nechoď mě zabít, prosím. To je udusí, ty nube. Neudusím, tak pojď bojovat. Ty strašně rychle skáčeš, co to je? Neutíkej, jo, tak běž tomu, běž na zem. Tady ten gem, ty nube, vodní gem, haha, koukej, co mám, Kyďáku. Buď tichá, to chytím. O můj bože, tady jsou všude ty blesky, jak se mám dostat nahoru. Oveska si, proč na mě čekáte, než vylezu ven? Já tebe nečekám, nevím, kde jste. Au! Co se stalo? Ven! Mě to tě chytil v ledu. Tak tohle nebylo dobrý, teď jsem se strašně moc bál. Jak se mám dostat ven, tohle není dobrý, kde ty čekáš, než to vykopu? Ne, to není pravda, počkej, já si tenka dám tu zabijáckou vodu. Kam jí mám dát? O můj bože, co mám dělat, já se začnu dusit. Ne, rychle nahoru! A plavu pryč! Musím odsaď utéct. Pojď sem. Kam zmizel? Horníku, víš, že tady to nefunguje skoro pod vodou. Ale funguje. No jsem tady v té vodě, Kyďáku, a už jdu na pevninu. A jo, teď nějak utekl. Je v pasti. Sakra, Oveska, si kde pak seš? Nevím. Já slyším pořád ty tvoje blesky, ty nube. No já je házím jen tak do vody. Horníku, víš, že já už nepotřebuju, jako já to můžu takhle prokopat. Kde je ten hlupák, Oveska, z toho zabiju, protože ty blesky mi už pěkně lezou na nervy, jak tady pořád hromoujou. Oveska si, kde pak seš, tohle bude tvůj konec. Mě asi nenadeš, že já nevidím tebe, tak ty nevidíš mě. No jako slyším ty blesky, já vím, odkud to jde to tady zepředu někde. Tak pojď, teďka jsem jeden hodil do vody, slyšíš to? Jo, já vím, kde seš, nube. Mě utočí pelikán. Já tě jdu zabít za to, co jsi mi udělal s tím energy drinkem, ale jsem se otrávil. Tak jo, tak pojď. Horníku a Kyďáku, kde pak jste vy? No my tě hledáme, kde seš? Počkej chvilku, vidíš. A někoho vidím, vidím ho. Já pak budu potřebovat ještě získat, sakra, ty blesky jsou strašně silný. Tady je. Minus 739, 69 a minus 400. Už tam běžíme, jsme mu vzáde. Jo, přesně tam je, on šel doprava víc. Jo. Říkal někdo 69, Kyďáku. No já to byl dnes vtipný, to by bylo ještě vtipnější, kdybys na tom místě umřel. To by nebylo vtipnější. Bylo, to by se tě vysmál. Kam šel? Každopádně já pak potřebuji získat ještě jeden gem, který by měl být pod zemí, to by měl být Horníkův. A pak musím získat 3 diamanty a udělat si portál do netru a tam bude ten finální můj a musíme donést zpátky, takže to bude ještě docela dost těžký. Horníku, co tady děláš? Ne. Au. Tak, oba jsem vás zabil a teď zabiju ještě Oveskase. Za to, co jsi mi udělal s tím kofeinem? To byla pomoc, já jsem ti říkal, že to nepiješ tak moc. Ne, ty jsi mi říkal, že to všechno vypiju právě. No právě, ale oni, to brali ti šneci, takže jsem ti nechtěla dát více než 4. Jo, jasně, šneci to brali, to určitě. Jo, oni to mají v inventáři, dívej se, když se podívej do toho šneka, tak on má u sebe energy drink,
Ink, Inksaki, Kalamari a tak, oni to prostě kradou. Cože, on má inventář, fakt, tomu nevěřím. Au! Pojď sem, haha! Mě tak nezabiješ. Umři, umři! O, sakra, ty máš jablko, pojď, pojď! Nech mě být, nech, ne, proč se nemůžu rozeběhnout? Pojď, dostáváš damage a tak uhoř! Ohoho, ty jsi umřel! Au! Jak tě zabil, co to je, to je možný? Já jsem se zabil. Co ty zabil, jsi trouba? On se zabil těma bleskama, ten úbák. Podle blesku nepoznal aspoň 10. To je pravda, no. To asi jde, každopádně já teď potřebuji získat ten podzemní gem. A ten podzemní gem by měl být někde podzemí tady, jestli se nepletu. Horníku, za co bys mi řekl, kde přesně podzemí se nachází ten tvůj gem země, jako kam bych měl kopat? Třeba za nějaký diamant nebo za iron bys mě pomohl? Třeba tak za miliardu diamantů. To nemám jak získat, horníku. Tak za 69 diamantů. Za 69 diamantů, kdy to mám jako vyčarovat? Třeba vytěžit. Tak mu nela, on to nezasloužil, no. To je pravda, ať to najde, no vlastně ať to nenajde, on to nespíš získat vlastně. Jak já to můžu najít sám, takže budu koupat pod zem a tam bude nějaká jeskyně, ale než tu jeskyni projdu, to bude trvat strašně dlouho. No, tak si to projdi, aby to trvalo dlouho. On fajn, tak já jdu pod zem, vynubáce, už kopu. Ještě, že mám tunelink dynamit. No, ty stejně nevíš, že jsem horinko. Máme kompas všichni. No to je úplně nefér ten kompas, ovečka si neříkej jim hlavně, kde jsi mě zabil. Ta spíš, že já jsem zabil tebe. Někde vedle toho, někde, jak jsem hlásil ty souřadnice poprvé. Tak, tady si natěžím uhlí a pak si udělám ironový pickaxe. Jak tam bylo to 62, jak jste vy tam umřel, tak mi zabil jenom tak 30 bloků od toho. Jo, tak já tam běžím. Já jsem to asi přesel. No, já vůbec nejsem už pod zemí, kydělásku, vůbec už nejsem pod zemí. Takže v podzemí. Nejsem, říkám, že tam nejsem. Mám se jít potěsit pod zemí. Jako to můžeš, to je malá šance, že narazí zrovna na mě, kyďáku. Tak já jdu. Musíš to udělat s tím kompasem tak, jak kdyby, že půjdeš rovně, jakmile se ten kompas otočí, kdyby dozadu, tak se vrátíš a jakmile se dostaneš do bodu, kde ten kompas bude ukazovat rovně a potom zase zpátky, chápeš, tak je pod tebou. Jo, tak já to nějak zkusím. Já si musím kombinovat Ocean a Fleet Dynamity a takhle se úplně až na zem potěsím. No sakra, se dusím, musím se tady vykopat nahoru. To bylo těsný půl srdíčka. Ty jsi pod vodou. No tady, bohužel, já musím jít z kalamáry, fuj. No tady jakoby v té jeskyně voda, no. Zajímavé. Tak víte, kde hledat? No jakoby ta jeskyně asi někde navázaná na oceán, jinak by tady nebyla voda, že? Kde už tam skoro půjdem. Sakra, slyším jako jaký. Hele, nechce to uzavřít mír, já mám málo srdíček. Jak se mi nechce, kde uzavřeme mír? No, dám ho zabít, teď máme klid. A kde myslíš, že je? Kudy to taky je? Já tady něco cítím. Můžu sem kodit oceán a se jenom zničit, ale to se mi nechce. Ne, udělej to. Jo, to udělej, kyďáku, přesně to udělej. Tady je. Já ho jdu zmazit, já ho nejde je, ach jo, on utíká, počkej, já to zastavím. Zmáž ho. Díky, kde jste si měli běhat, ne. Tak a teď musím nahoru a musím si jít najíst. Sakra, jsem natěžil žádný železo, ale jsem umřel hlady. Oveska si říká, že u sebe má nějaký zlatý jablka. Mohl bych ho zabít a vzít si ty zlatý jablka. Oveska si, ty jsi u té vaší věže? No, jsem tady nahoře, potřebuji ty šneky dát do pohody. Jo, ty jsi tam a co kdybych ti řekl, že už tam nesu všechny ty gemy, že už jsem všechny získal a jdu je za ně zpátky. Dobře, já použiju blesky a zabiju zase sebe, ale i tebe. Ne, mě nezabiješ, já mám strašně moc životu. Nemáš. Jo, mám 10 srdíček, teda 20. Tak na to já použiju svoje slepice. Slepice? Ty máš slepice, co útočí? Jo, ty nejhorší slepice. Tady nějaký slepice jsou, tak já je zabiju, ať mám jídlo. Já potřebuji nějaký jídlo, uhoř slepice. Tak, jsem na tebe připravený. Já na tebe taky. Tak jo, tak kde jsi? Tak, tuhle slípku zabiju, ať mám čeho najíst. Proč se to masa jako neupeče, když umře tím, že ji zapálím, to nechápu, to nedává smysl. Já jsem slyšel tu tvou zbraň. To se ti muselo zdát, kyďáku. A jo, já taky podle mě. Tak je to že jo? Já, ten je tady. Já ho vidím, já ho vidím. Ovečka si tak pojď, já potřebuji nějaký jídlo, takže tě musím zabít. Jak zabít, ze mě nic nezískaneš. No, ty jsi říkal, že máš u sebe zlatý jablka, ne? No to mám, ale budu všechny jíst teďka. To chci vidět, tak je všechny sníh nesníst, když tě teď zabiju! Ne, počkej, tak moc rychle ne, slepice byste na něho. Sakra, to bylo těsný! Kde seš ty, důbáku? Mě nedostaneš. To teda dostanu. Ne, mě nevidí. Ty jsi úplně zmatený, kde jako seš? Tady dole.
ne, ty nejseš do, tady byl ty tvoje hloupý slepice, kyďáku. Horníku, nechoďte mu tady hlavně pomoct. Já mu jdu pomoct, kde jste? 42, 41, 40. Už tam běžím. Já mám nové dynamit a jsem vedle horníka. Neko, ne, ovejska jsou té věže, ale já nevím, kde je. Viděl jsem blesky. No, ty jsi úplný noob. Nejsem noob, odvolej to. Tady! 34, já jsem si měl do polovinu těch jablek, já jsem měl skoro stát. No, ten zbytek byl ale můj, přitě zabiju. No jasně, o můj bože, to neobíráš tak moc na takovou dálku. Sakra! Já se skládám do té vody. A upočet to ty za vodu. O můj bože, paráda, já jsem tě zabil, co to je za hloupý slepice? Na ty slepice nešahej. Pizza, děkuju, pizza se bude hodit. A kde jsou ty zlatý jablka? Nevím, asi někde stekli s vodou. O, tady, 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 kyťáku, co děláš? Ne, neuteč na mě. Pojď sem, ty noobe, ty už mě neutečeš. Já nejsem žádnej noob, škoda, že nemůžu používat ty vaše věci. O můj bože, mám málo životu. A mám zlatý jabko. Takže hele, horníku, co to bylo? Kam zase utek? No, utíkám pryč, teď jdu získat ten tvůj element, ty noobáku. Tak to i náhodou. Takže horníku, jestli nechceš, abych tě zabil. Kde seš? O, co to bylo? Kyďáku, ty už mě štveš, já tě jdu taky zabít. No jasný, už jsi let. Já ho dokážu lehce vykopat, ale není tak těžký vykopat. No teďka vlez do té vody. Proč jako do ní mám vlez, co je na nic zvláštního? Počkej. Na co mám jako počkat, ty mi to pomáháš vykopat? No vítěz to. Já se dusím. Tak dám si golden apple. Tak paráda, to mi pomůže, jak se teď dostat ven a já půjdu asi spodem, to bude rychlejší. Tak. Duchem běz, počkej. Ne, já jdu spodem. O, tady nějaká kejvka, tak rovnou můžu jít pod zem, paráda, to se docela hodí. Ne. No to je ta kejvka, kde jste? Počkej, horníku, co jsi říkal? Kde jste? Kde? No jak jsme byli, tak tady byla hodně moc vody, na se nějakou kejvku. To nedopadne dobře. Tak já jdu kopat dolů, protože horník je docela vystresovaný. Bez tak ta kejvka, kde najdu ten gem, bude někde tady. Rychle, kopu dolů! Kde to je? Tady, už jsem tady. No slyš tam takový výbuch, já se tezím ledem a jsem tam sníh, ono to musí ten led. Já jdu za tebou, tady je, jo? Oveska, si moc děkuju za ty zlatý jablíčka, jsou skvělý. Je jenom 30, to moc nevyužiješ. Ještě mi vydrží celou dobu už do konce, já se teď získám tenhle ten gem a pak si jenom rychle udělám portál do netru a tam vezmu ten poslední a vyhraju nubáku. Kde je, já ho nevidím. Jo, taky ne, jsme tady v té jeskyni, a odkud minule vylezu? To je nějaká cestička vzadu, pojď sem. Já už kopu dolů. To bude asi tohle, počkej, něco zkusím. Co to bylo, horníku, co tady děláš? Já jsem tady nahoře. Sakra, jak se mám dostat dolů, potřebuji co nejrychleji dolů. Tohle se mi nelíbí, jdu dolů. Jo, kdy jdeme, dejtej tu vodu. Jedeme za tebou, bouchale. Klidně za mnou jeďte, vy nemáte šanci. Horníku, blížím se k tomu tvýmu gemu, co? No to teda blížíš, kde seš? Parádou jsem u bedroku, tak teď to musím hlavně najít. Kde to jako jsem? Tady nějaká jeskyně a já... Slyším někoho, jak tady dupe, co to má být? Tady taky slyšíš to taky, horníku. Já to slyším taky, tady dupe. Nějaký slon. No co tady dělá voda? Oni už jsou poblíž. Musíte ho zastavit co nejdřív, já si musím zanat věci hlavně. Kde? Vy jste mi tou vodou otevřeli ten gem, já už mám gem země. Děkuji. Ne, kde je, pojď sem. Tak, mám ho, o můj bože, tak pojď, horníku, tak pojď. Au, nech to. Tady strom, tady nejde požít strom. No, nevidím. Tak, horníke mrtvý, a kde seš ty kyďásku? Tady dokonce i... můj bože, tady dokonce i obsidian, takže se můžu pak dostat do netru, tak tohle bude easy, díky. Tyhle kameny jsou blbě tězí. Cože kyďáku? No, tady taky nejseš, mě to nešlo potézit tím oceánem, protože ten kamen je moc tvrdý, tak to musím nejdřív zmlazit. Oveska si, kde pak seš, už si jdu pro poslední game, seš bez šance. A do netru jdeš, což tam teďka čekám, což tam mám armádu celou. Ty jsi jako už udělal portál do netru, já nevím, jestli ty bys to nějak dokázal vytvořit, když jsi jakoby element energie, tak jestli dokážeš vytvořit obsidian, to by docela dávalo smysl. Do vody zasáhne blesk a je obsidianový portál. Sakra, to se mi nelíbí, kyďáku, co děláš? To mě furt utíká, jedna jako chlap. Neboj, kyďá, už si tě nebojím, tak pojď, tak, obeplavu tě a pojď, umři! Ne, nezabij mě. Umři! No to bolí, já musím hodit nějaký dynamit. Jo, vyhoď dynamit, noobe, Na mě pal klumpat, já to musím sníst. Ty noobáku, děkuji za pik, jak jsem se bude hodit. No tak rychle se do healu, vy ani nevíte, kde jsem, co? No to teda nevím, ale za kus asi potkáme v nedru. To, když si to myslíš, tak uvidíme, já už teď jdu natěžit diamanty, tady určitě někde budou, tady se je strašně moc kejvek. A v kejvkách jsou diamanty vždycky, noobové. Jak se ty těsí, ty má
jeskyně má plný vody. No těží se mi nemá špatně, už jsem z té vody vyplaval, když jako jdu najít další normální jeskyně. Neviděl jste můj gem? No, já už ho mám horinku. Počkej, ty jsi vzal, nám se tam zůstal. Ne, já jsem ho vzal, protože si jdu pro výhru, už mám všechny vaše gemy, teď už mi chybí jenom ten můj. A proč ten tvůj nemáš u sebe, co tady za hloupost, protože jsi to někam dal do Nedru? Bohužel v Nedru, nás o to nemůžu, každopádně už jdu hledat kejvku, čau, utíkám vám. Puh, tady je to tak hnusné v tom Nedru. Počkej, ty tam fakt chceš, jo? Tady jsou úplně nějaké, nevím, co to jako má být, tady by tady bylo maso živé. Co to je nechutný? Je, nějaké různé kořeny ze stromu a tak. Ty, tady je strašně moc lávy. Já mám nějakou kejvku, ta vypadá docela dost dobře, jsou tady monstra, těch se nebojím. A vidím diamantíky, super, a dokonce i dřevo, to se mi bude hodit. Na to nemůžu najít, tady hledám a ty někde. Já už mám první diamant, jdu si pro další, nuboveň. Ty krása, to se tě tady čeká. Počkej, ty tam jako něco připravuješ? Ne, jenom jakože ten Nether je hnusný. A nebudeš tam mít třeba žádný slimáky nebo tak někoho, kdo ti bude pomáhat? A ne, já se potom musím vrátit, protože tady rozhodně nechci strávit celou tu dobu, ale jakože, že to tady fakt hnusná, no. Já tě zabiju. A máš tady lucky bloky aspoň? Počkej, tak hlavně si je netěž ty, jo, protože tam by mohly být dobrý věci, to nechci, aby se dostal ty. Tam by hlavně mohly být špatné věci. Pojď sem. Horníku, co tady děláš, jak jsem tak rychle dostal, se tady hledám diamanty. Já chcem svůj gem, rychle, dej mi ho. Hej, poslouchej, dám ti ten gem, když mi dáš obsidian, tak ti ten gem vrátím. Jo. Jo, tak jo, tak to beru, tak a tady půjde těžit, počkej. Koukni, mám ho v ruce, vidíš, mám ho, gem země. Jo, tak ten chci, to bude, počkej. Nevěřmo. Já mi dám můj gem, já mu věřím. Kdy já mu ten gem vrátím, proč bych mu jako neměl vracet? Horník je hodnej a já mu ten gem vrátím za ten obsidian, fakt? Já už vás vedem. A já tě taky vidím, kide. Kolik je potřeba obsidianu? Dej mi jich třeba 12, horníku, to bude bohatě stačit, jsi fakt hodnej, kide, co děláš? Už to mám. A jo, to je spadné dynamit, pomeň. Ne. Pojď sem. Já už si proto důhodník jenom zabiju kyďáka. Ne, nezabiju kyďáka, jak ti to nedám. No fajn, tak ho nebudu zabíjet, ale vrátím ti ten gem a dáš mi ten obsidian. Jo, dej mi ten gem. Každopádně prvně ukáže to obsidianu 12, já ti nevěřím. Jo, je jich 12. Dokaž to tím, že to hodíš na zem, já ti nevěřím, horníku. Promiň, já nevěřím, ti už jednou jsi mě okradlo. A ty jsi mi taky jednou okradl o chleba, takhle. Horníku, no tak, nebo jako, tak se nedohodnem, fajn, tak ten gem nikdy nedostaneš, tvoje smůla. Ne, kde, tak jak to uděláme? Zabijem ho, ne, bude nás posta. Já ho hodím do lávy. Hned mi dejte obsidian, nebo ten gem hodím do lávy, už ho nikdo nikdy mít nebude. Potom nevyhraješ. Jako ne, ale by to bych mi ten obsidian fakt dal, horníku, já tě neokradu, přísahám. Fakt ne, tak já hodím 6 a ty mi hodíš ten gem, jo? Jo. Ty jo, díky, děkuju. Tady je ten gem země a dej mi ještě zbytek. No jo, dobrý, díky, tady je obsidian. Horníku, ten gem, tohle je gem země. Počkej, co jsi mi to... To je diamant, ale jsi mi zkemnul. Umři! Tak, a jdu do toho Netru. Uteču někam rychle, protože si udělám portál, kyďáku, mě nedoženeš. Do zenu, ve vodě jsem rychlejší. Jo, ale jdu na souž, jdu tady tak, tady to proběhnu, za sebou to zastavím, ať sem nemůžeš, ani nevíš, kde jsem, haha. Co, zase jsi mi zmizel. Jo, přesně tak, paráda, tady si to vykopu, o můj bože, tak, a už dělám portál. Tak jo, tak pojď. No, Oveska si, jako, já vím, že tam na mě nejspíš čekáš, ale já tě zničím. Tak jo. Tak, tady to ještě vykopu a jdu si pro poslední a pak musím zanést do té věže, tam je taky zabiju jak nic nubáky. A, sakra, tohle musím vykopat. Já se těším na tebe. Doufám, že to půjde zapálit takhle. No tak, super, no nic, už jdu Oveska si, tak se těžký děláku, mě už tam nenajdeš, já už jdu do Netru, haha. A kde to jsem, sakra TNTčka, sakra, tak tohle bylo těsný, Oveska si, co to bylo za pas tady, lucky block, prasata super. Jo, to jsou dobré věci, co? Kam jako vedou ty lucky bloky, proč jsou tady rainbow ovce, tady je strašně moc lucky bloků, fuj, tady jsou nějaký bloky, co dávají damage. Hlavně se připravím na ty lidi, co tady jsou. Jaký jako lidi, asi chci pozbírat všechny lucky bloky, tady jsou další, já budu mít dobrý věci. Oveska si, kde jste, my s Kidem to nemůžeme najít. O, já mám hero sword, Oveska si moc děkuju. Co? Ty lucky bloky jsou skvělý, musím otevřít fakt všechny. Ne, klid. Počkej, to už to asi vidím. Tady to bude. No, my jsme v Netru, no, s Oveska sem. Tak, teď se vystavím nahoru, já tady vidím asi už Oveska si to, kde je ten gem. Nevím, nikde, on se tady nenachází. Jsi si jistý? Jo, jsem si jistý. Vůbec ten gem nechrání. Čabouchale. Horníku, kde seš? Tady přijem před tebou. Umři!
Ach jo. To bylo easy, jak to mám rozbít, jo, takhle. Co to je za týpky oveskasy, když oni jsou docela easy na zabití? Neběžte po něm. Oveskasy, o můj bože, já mám zapalnej meč, já dávám jak nic, haha. Pojď spadni dolů. Tak pojď, já mám hero source. Ty, že máš tak silný meč. On byl z toho lucky bloku, díky oveskasy, pojď sem, jo. Kyďáku, ty jsi umřel v té vodě. Já jsem se utopil. O můj bože, no nic, jdu si pro poslední gem, tak a mám ho. Paráda, mám i ohnivej gem a já jdu zpátky do toho portálu, vy noobové, tohle je váš konec. Ach jo, to není možný. Máte ještě věci. Nemám skoro nic, ještě nějaký dynamit, to tam je k ničemu. Já už se teď jenom donesu do té finální věže a vyhraju. Ach jo, a tak ty jsi podváděl. Já jsem nepodváděl, tak teď musíme zapálit ten portál, paráda, a jdu zpátky, haha. Já mám pořád svůj elementální armor. Tak to je docela dobrý, že jo, Mášky, děkuji, já ho mám taky, já jdu to tam zanes, mám všechny 4 gemy, co byly potřeba. A ta věž je tady nahoře, Oveska, si jsi hodnej, že jsem portál udělal tak blízko té věže? Ne, to má strašně opět tu jeho zbraň hnusnou. A kde je, já ho nevidím. Z druhé strany. Už jsem tady doladu odnes gemy do čestky. Jo, tamhle, mám jenom svoji ruku, ale tak ho zkusím zabít. Rukou horníko. Víš, co můžu věž vlastně udělat, tak počkej. No tak si udělej klidně, věž, teď je úplně na nic, pojď sem! Uáš! Au, ach jo. Já teď sledám vodu. Abych na tu věž mohl vyplávat, tak to je dobrý nápad, kde? No, aby spáve nemohl nic. Já můžu udělat i tak hodně, koukni, normálně si vezmu blok a vystavím se tam. Tak jo, stav se nahoru. No, sakra, co děláte? Rychle, vyničíte tu věž, vy noobové. A jo, neníčte to, pozor. Paráda, tady je žebřík, haha, vy jste mi otevřeli cestu na žebřík. Jak to dostal dovnitř. No tak, je tady někdo nahoře, au, uhoř. Au, proč je to tak silné. A dávám sem všechny gemy, vyhrál jsem. Ne. Ach jo, ukáž. Jsou tam, vidíš? Pojď sem, ty noobe. Ne, tam fakt má. Za to si zasloužím like, horníku, co děláš? Já jsem tady, já se respawnuju. Že si zasloužím like, že jsem vyhrál. To teda. No, zasloužíš. Možná, ale ne, mě ten kompes teleportoval. Oveska si, bohužel jsem vyhrál, takže element ohně nejlepší, vy noobové, haha. Tak si to užij, no, čau. Taky si to jdu užívat, tak čau. Ahoj. Příště zase vyhraj, jo, vy nekupit na bouchaše.cz.